Dneska se s vámi podělím o další z mých nepříjemných zážitků při mých cestách po světě. Stalo se to 2 roky zpět v italském Neapoli. Odjížděli jsme s partnerkou z italského ostrova Ischia, kde jsme v srpnu trávili dovolenou a domů jsme cestovali právě z neapolského letiště. Když jsme se dostali trajektem do Neapole, tak jsme nasedli na bus a dojeli na letiště. Tam na nás čekalo první nepříjemné zjištění, které jsme při příletu tolik nevnímali, protože koneckonců během příletu jsme si maximálně tak vyzvedli zavazadla a prošli kontrolou. A tím zjištěním byla neskutečná laxnost místních pracovníků. Za své pobyty v Itálii jsem zde zjistil jedno. Italové jsou zkrátka sví. A dělat něco systematicky nebo na čas je pro ně vyloženě achievement. Práci proto vykonávají vždy s dostatečným množstvím rozvahy. A jinak tomu nebylo ani v Neapoli. Takže než jsme se odbavili a prošli ke gatům, trvalo to dobu. No a jelikož byl srpen, nemusím podotýkat, že venku bylo příjemně teplo, tak akorát na to se rozplácnout u moře. Náš pobyt u něj byl však u konce a zbývala jen ta vždy nepříjemná cesta domů, kdy se na jednu stranu člověk možná těší na domov nebo jídlo doma, lidi, domácí mazlíčky, koníčky a tak podobně, ale na druhou stranu to značí konec výletu či dovolené a začátek běžného pracovního nebo školního života. A jestli tohle video sleduje někdo v důchodu, tak ne, děkuju. Nechci slyšet o tom, jak vy můžete být v klidu doma a cestovat, kdy se vám zachce. Samozřejmě si dělám srandu. No ale to byla jen taková vsuvka. A když už jsme u těch vsuvek, tak jen připomínám, že pokud se vám video bude líbit, ohodnoťte ho lajkem či nějakým pěkným komentářem. Vás to nic nestojí a mě to velmi potěší. A nezapomeňte si také přidat odběr, aby vám neunikla další podobná videa. No ale zpátky k příběhu. Nějakou chvíli jsme čekali u gateu, kdy si pamatuju, že se neustále měnil čas odletu a po chvíli jsme v tom začali mít totální bordel. Navíc se z nějakého důvodu Italové nemohli rozhodnout, kam to letadlo přistaví, a tak jsme prostě čekali poblíž oblasti těch gateů a sledovali tabule, odkudže to vlastně do letadla nastupujeme. Sem bych přidal ještě jednu věc, která mě na tomhle letišti vyloženě naštvala. A to byli Italové, postávající před toaletami, které podotýkám byly zdarma. No a tito Italové, nebo jednu starou Italku jsem tam viděl, po vás chtěli peníze. Nebyli to žádní pracovníci letiště, ale prostě jenom random Italové, kteří se zde svévolně prohlásili za místní hajzlbáby. A pro ženy to bylo obzvlášť nepříjemné, protože ten oplzlý styl pohledu, jak se po nich koukali, když šli na záchod, no asi si to dokážete představit. Po nějaké chvíli čekání jsme konečně dostali přidělené číslo gateu, odkud jsme konečně nastoupili do letadla. Jednalo se o standardní letadlo Boeing 737, využívané běžně charterovými společnostmi na krátké trasy. Žádný velký luxus, ale ceny letenek jsou naproti tomu fajn, dají se sehnat za rozumné ceny. Sedli jsme si na naše místa a už jen čekali na odlet do Prahy. A tak jsme seděli, čekali, stále jsme čekali. No a ve finále zhruba po půl hodině čekání jsme překvapivě čekali dál. No ale v tu chvíli už začal být v letadle docela hic. Motory byly vypnuté a klimatizace proto neběžela. Kapitán letadla se nám pravidelně hlásil s tím, že jim stále Italové nedodali potřebné papíry, odletové informace a část kufrů. Následně po chvíli ty kufry konečně dodali, ale papíry stále nikde. Proto se kapitán letadla rozhodl pro spásnou myšlenku, zapnout jeden z motorů letadla, aby mohl zapnout klimatizaci. Nápad dobrý, o tom žádná, ale objevil se další problém. Většina dopravních letadel používá pro startování energetickou jednotku APU, umístěnou v ocase letadla, aby nemusela být závislá na pozemní technice. Ovšem v tomto případě si už pořádně nepamatuju, proč to provést nešlo a proto bylo potřeba použít externí startovací agregát. Ten sice Italové na letišti samozřejmě měli, ale poté, co ho k letadlu dopravili, rázem zjistili, že nefunguje. A to si nedělám srandu. A rázem přišla ještě humornější zpráva, kdy už jsme si opravdu mysleli, že si z nás Italové dělají dobrý den. Sehnali sice jiný startovací agregát, který přivezli, ale jednalo se o nějaký nový agregát. A teď se podržte. Problém byl ten, že nikdo z pozemního personálu letiště neuměl ten agregát nastartovat. Papíry k odletu pro posádku stále nikde a teplota v letadle, které stálo po celou dobu na přímém slunci, stále stoupala a stoupala. A v přímé úměrnosti taktéž stoupala také nervozita cestujících, kdy po letadle začaly pobíhat matky s dětmi, kterým se dělalo zle, a následně také jeden pasažér idiot, který se pasoval do role spasitele situace, kterou chtěl zachránit tím, že pořvával na členy palubního personálu a dobýval se do pilotní kabiny. Opravdu situace jak z nějakého filmu. Posádka alespoň otevřela dveře letadla, aby dovnitř mohl proudit vzduch zvenku a někteří proto postávali u dveří. Možná se ptáte, proč nás teda z letadla nepustili ven? No těch důvodů bylo hned několik. Jednak jsme stáli zhruba v prostředku letiště, na jednom ze stání, kam nás z gateu odvezl autobus a z důvodu bezpečnosti nás nemohli pustit na letištní plochu, ačkoliv nutno
říct, že by to bylo nejspíš rovněž k ničemu, protože by se člověk rázem ocitl na rozpáleném betonu na přímém italském slunci, což nebyla o moc lepší varianta. No a proč nás neodvezli zpátky do haly? No, tady mohu popravdě jen odhadovat, ale jelikož nikdo nevěděl, kdy dodají potřebné papíry a taky nějakého schopného Itala, který bude umět nastartovat agregát, tak nebylo jisté, jestli by nás nedovezli do haly a rovnou nás nevezli zpátky. Takže jsme byli prostě odsouzeni čekat. Čekali jsme hodinu, potom další hodinu, kdy atmosféra v letadle už byla dosti napjatá. Tady vám pustím záběr toho, jak to v letadle vypadalo. Na památku si udělej selfiečko. Všichni jsme byli promočeni potem, mokří, jako kdybychom zrovna vylezli ze sprchy, ostatně jak sami můžete vidět. Někdo nadával, někdo naříkal, ale většina z nás se snažila náročné momenty prostě v klidu přečkat. Musím říct, že jsem hodně litoval členů posádky a pilotů letadla, kteří za vzniklou situaci absolutně nemohli a někteří s prominutím debilové debilní, omezení polkoti si na nich vylévali zlost všemožnými urážkami a slovními konflikty. Zároveň kapitán letadla se snažil o uklidnění situace a pravidelně hlásil stav situace, kdy však ani on nemohl vyčarovat nic víc, než co bylo realita. Všechno to bylo v rukou personálu neapolského letiště. Pamatuju si, že na palubě letadla se nacházela i žena, která tvrdila, že je redaktorkou a vykřikovala, jak o tom všem napíše reportáž. Už si teda ale nepamatuju, jestli ji opravdu napsala. Dohromady jsme v té horkovzdušné troubě ve tvaru dopravního letadla strávili téměř 3 hodiny, kdy po těchto hodinách z ničeho nic přišla spásná zpráva od kapitána o tom, že konečně dostali potřebné papíry a někde mezi náhradními díly vyhrabali zaměstnance letiště, který umí obsluhovat agregát. Musím říct, že ten zvuk těch startujících motorů byl opravdu potěšující. Následně jsme se s letadlem konečně rozjeli a odletěli úspěšně z neapolského letiště. Na závěr toho všeho nám pak z konečně funkční klimatizace pro změnu začala být zima, protože jsme byli všichni spocení. Prostě KSM. Na závěr bych ještě podotkl, že ne, žádnou kompenzaci jsme nepožadovali. Mohli jsme se klidně dohadovat, ať už s aerolinkou nebo s letištěm, ale popravdě já nejsem ten typ člověka, který by tohle měl zapotřebí. Během toho stání nám samozřejmě letušky nosily alespoň vodu, ale v celkovém výsledku situace více dělat nemohli. Navíc podle nařízení EU jsme nárok na finanční kompenzaci mohli mít při zpoždění letadla o více než 3 hodiny, kdy v tomto se však počítá zpoždění při příletu a ne odletu letadla. Klidně, pokud tomu někdo víc rozumíte, mi do komentářů můžete napsat svůj pohled na věc, případně jestli se ve věcech názoru nebo zákonu podle vás pletu. Také mi tam připište, jestli se někdy něco podobného stalo taky vám. Na závěr jenom řeknu, že ať už nepříjemné nebo příjemné intenzivní zážitky na dovolených a výletech pro mě utvářejí právě ty vzpomínky, které je dělají jedinečnými. Tento zážitek, ač nebyl příjemný, v sobě nese alespoň pozitivní stránku v tom, že jsem vám o tom mohl vyprávět.